Piči. Tretí stránka. Ten, jak je motek? To je tak druhá. Druhá, ano, to vidím. Co to bylo za dobytka, vole, bez toho omezovaču? Už to začíná. Za to už to začíná. A ten... ten spotting je důležitý právě. A kolečkem se to zvětšuje, zmenšuje, my si přehodí tam se sebe dostal to nejlepší. Brzdy jsou studené. Ano. Ukazuje to i palivo, spotřebu průměrnou. Pneumatiky tam jsou. Podlik už se půjde slyším kůčíka. Jo. Teď ho to prázdko, že ho to oslovilo. Měl čas v té hře, jak se tam projíždí světlem a stínem. To je dobrý. Ještě tady je slup. Žlutá vlajka, dávaj pozor. Zelená vlajka v prvom sektore. Kavko šlap. Makej. Ta incidenty už jich chvalně, jo? Jo. Žlutá vlajka v třetím sektore. Čtvrtá pozícia. Zostáva už len 5 minút.
Dostáva ti palivo na 10 minút. Zelená vlajka, môžeš ísť. Zelená vlajka, pozrieť im sektor. Nové najrýchlejšie kolo pre Jan Radil. 1.44,8 sekúnd. Žltá vlajka v prvom sektore. 6. pozícia. Zelená vlajka v prvom sektore. Nové najrýchlejšie kolo pre Radek Lama. 1.44,8. Žltá vlajka v prvom sektore. Zelená v prvom sektore. Slyšíš, prosím tě, uvidíme. I závod dohromady. Já se nejsem úplně jistý, ale že jako má nastavený. 45. Nové najrýchlejší kolo pre Pavel Moravec. 1.43,6 sekúnd. Zelená vlajka v treťom sektore. Piatá pozícia. Toto bolo tvoje najrýchlejšie kolo. Nechápu prostě, kde to berete. Kudy to berete? Rovně. Jo. Přímo za nosem. Nemůžu se toho bát. Musím si tam poslat. Ono to jde za volantem. A hlavně tady můžeš pak bez tyhle pojď si dobrát. To úplně vydrží. Nemá tam takový nevíč. Já mám strach, že se převrátím to háže, ty na všechny strany. Korletu nepošleš přes budku. Chceš se vsadit? Okej, Slavo, bude, máš pár vole na 5 minut. Cílová vlajka, tak felička, chle, to bylo málo. To jsem druhý, jo. Otočíš trať. Takový zklamání, jo. Já jsem druhý. To je ten hodný pěstvo. To je Moravec. No, někdo to tu říkal, já si jdu 60. 20 kol. 20 kol asi pojedem, ale...
dostaneme 18 nebo 19. Jo, tak to stačí. Co je zahřívatý kolo nebo co? Ne, teď je to warm-up. To je minutový warm-up. Tuž množstvím home officem, prosím, takhle. Ještě to je prutý, že by byl to rovný doma. To je strašný. Tome, ty jsi byl za mnou o tisíc, no, že ty jo? Hodně natěsný. Kdo, já nebo? No, na čtvrtým, na čtvrtým. Dive. Časový limit vypršel, pětá pozícia. Nechal jsem za sebou feed a jsem říct, co bude odpověď tady zpátky. To je splněno, jo? Přesně, jo. Tak co to tankování, zůstalo to tam? Jasný. Jo, no tam 61. Tyhle starce si neskusil, to byl asi zajímavý. No to taky ne, tyhle. No. Tyhle ti vepředu mají samo tmavou korvetu. Kdyby to dávali. To je to barvou, ta modrá vůbec nejede, lepší je ta černá. Asi jo. Ale hovno, na prvním je modrá. Bo. A je to druhé. Moru ještě. Jo, první ještě vlastně. A ten webhut má super víc okay, startovací světla. Připrav se na štart. Zelená vlajka. Ty vole, jsem vůbec nebyl startovat. No ale to jsme dva. Pravá čísla. Můžeme se zastavit. Ty vole, to já klub měl. Žlutá vlajka v prvom sektore. Žlutá vlajka dávej pozornosti. Vyzerá to, že Lukáš Hrabálek havaroval Tamburello. Zelená v prvom sektore. Ty vole. Sorry, Mori, ty jo. Já jsem neviděl, že tam pošleš, ty vole. Tak, vidím, město. No, že já vždycky skončím čumákem dozadu, ty vole. Za tebou break check, nech toľko neotravuje. Já mám na tohle smůlu, ty vole, to je prostě, vždycky skončím úplně poslední a čumákem dozadu, vole, s nejvíc rozbitým autem a nemůžu za to. Bude asi nějaký bug nebo něco, protože já jsem viděl jenom jak si najednou, prdele, já jsem viděl jak si najednou z ničeho nic vyjel ztratě, já jsem se tě ani nedal. To je v automobilistě vtipný, tam se nikdo nic nevěří, tam se nikdo nic nevěří. Jan Radil, za tebou je 5, 10, 4. pozícia.
Hokej Slavo. Získavaš na Lime. Medzera je 5, 10. Brzdím trochu neskôr. A brzdím až, jak je ten asfalt peč tam na pravo. Ty jo, za pokobrou tu lištu nahoře, byl skoro vrnou. Mám všude tebe mály. Na všech pozicích. Jo, tak server OK, dobrý vědět. Náš, já tam taky ve výjaraku, že jo, taky tam mám jenom sebe a zbytek nic jako. No jasný, do toho servera, že jo, Newcoru.
hlbokej Slavo. Toho za sebou nesmieš pustiť za žiadnu cenu. Je rýchlejší, Rivadca 1. Ty čo, sa nemôže predstaviť, že sa tady zakokal. Thank you.
jsme tak předjeli. Čas kola auta pred tebou je 1.43,8 sekúnd. Rozdiel medzi tebou a metrma za tebou sa zväčšuje. Teraz je 1 sekunda. Tyba, teď sa mal na tebe trpl, vole. Ja som to videl, no sorry. Škoda, že tam nebylo víc místa napravo, jak jsem tě vole předjel, ale já jsem měl strach, že vyletím z trati. Zostává 15 minut do konce. Máš za sebou kolku pretekov. Bude to okolo, ale skús trošku paliva ušetriť. Já už mám 8 incidentů, kurva, že jsem je nabral. Já jedu už nějakých pár minus 29. Kde to ukazuje incidenty? Musíš nějaké udělat. Medzera medzi tebou a Jan Radil, pred tebou je 9 desatín. Čas kola bol 1.44,7. Jo, a vliva letí jak rak. To může Láďa. OK, Slavo, spotreboval si kolku paliva. Pozor na traťové limity. Na to může balón. Ne, Láďa. Kurva, kurva, kurva. Dobrý. Ale občas poletím do šikanu, ani nevím jak. To už ten koniec.
Kláďo, počkej! Já už jsem udělal dost chyb, takže máš šanci. Jsem byl dvakrát mimo, tak... Red Star se už odstřelil sám. Díky. Peter Marko sa približuje. Odstup je 1,1. Je rýchlejší. Ale do piče. Tak to dojebať závod môžem iba ja. Co sa stalo? Daj, bal som to, proste. Zase uklidnil sa všel, ja som tady poslední. My sa ešte zastopili.
vždycky dojedu ty vole v takovém místě, že se nedá předjet. Prdavé. Lime je obvedený. Predné gumy sú mierne opotrebované. Hello.
Zábavné autíčko. Fuj. Díky za tlesko, ale. Zábavný, ale nesmíš, že se sebou molí ho, ty vole. Krás. Pětá pozícia. Jsi konečně v cíli. Jsem podstatě úplně nějaký tempo, ty vole. Jsi brzdil, ty vole. A blbe. Jsem to vždycky skurvil před tou cílovkou, ty vole, už jsem tě mohle měl dvakrát, ale... Ale super, to byl pěkný, pěkný závod. Naporazil jsem Fíra, můžu říct. Já jsem mohl vyhrát svůj první závod. Jsi ještě nevyhrál. Nikdy. A čo? Nikdy, ty vole. Fuck, nikdy. V komentě jako ne. Jediný, co jsem vyhrál, tak byl to, že Cars 2. Ale by Vettel letěl. Láďo, já bych od tomu byl asi na druhý sebral. Byla to hold chyba, no, co se rád dělá. Je takový achievement prostě. My jsme dostali jen kolo. No, nedošli jste to. Jo, jo, já to takhle. No správně to dá to. Mal by to pustit, no. Nebo to má balonek špatně nastavený, protože to? Race room to má takto. Jo, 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 já... Nedá se nastavit čas dojazdu? On tam naskočil. On tam naskočil 3 minuty, ale já bych za ty 3 minuty to kolo udělal. Polke... My jsme ještě byli v polke kola, ale to mě nechal. Ono je, když vytrší čas, když si jakoby před cílem, tak si dá jakoby jde na kolo, ty dostavy. To bylo moc špatně na to. Počkej, tak RR bych nedělá, až dojede ten první, tak potom se to... No, to je špatně nastavený. Já bych řekl, že to mám úplně nastavený. Protože my jsme ještě byli kde, my jsme ještě nebyli... Ty bude za dva mirály. No, před, ještě před achem, jo. Naskočil čas. Na příště to změní. Tyhle, Marko to tu je za pol. No, policia končí, mějte se, zatím čau. Čau. Koukám, že tam dal Kronos už zázem toho prvního kole. Co se stalo Kerbovi? Točka. Se rozpad pedál. No, panatek, no. On říkal? Ty jo. Tady dává fotku. Mi se vyšrouboval do šlap na brzdě. Aha, to je skino.